zjistí, jak jednoduše dodat řasám neuvěřitelný objem. Miluju trendy Loki z New Yorku. Na pódiu vypadají vždycky úžasně, ale přes den bych se cítila raději přirozeně. Čau holky, vítejte u další epizody seriálu Makeup in the City. S Monikou Bagárovou a Margitou vizážistkou Maybelline New York. Jak už možná víte, nedávno jsme se s Monikou vrátili z New Yorku z Fashion Weeku a tam jsme načerpali strašně moc inspirace. Co se ti nejvíc líbilo na holkách? No mně se líbilo určitě výrazné líčení očí. Toho se New Yorkčanky vůbec nebojí. A chceš si to vyzkoušet? No jasně, tak na to mrkněte. Wow, Margy, tak tohle mě fakt baví. No a s tím se dá určitě dobře vyhrát, když máš čas a jdeš třeba s holkama na party. No rozhodně, tohle je party look jak dělaný. No a když ten čas nemáš a chceš mít super výrazný oči? Pamatuješ si tohleto zlatíčko? No jasně, zlatíčko. Ale to až za odměnu. Teď tě naučím, jak se dělá gelová linka. Gelová linka Lasting Drama vypadá trošku jinak než ta ve Fixer Master Precise, podívej. Tohle je linka. No jo, kelímku. Tak kdyby to nebylo tak černý, tak bych si myslela, že je to balzám na rty, anebo krém na oči. Na oči? No to by dopadlo. No ty vypadala jako panda. No to určitě. Já vám raději ukážu, jak se gelová linka správně nanáší. A to, že je gelová, má nějakou výhodu? Tahle gelová linka Lasting Drama 24 Hours je výborná v tom, že ti strašně dlouho vydrží, takže si může být úplně jistá, že se ti nerozmaže. Takže od rána do večera? No, když na to přijde i od rána do rána, ale radši se odličuj. Začneme úplně stejně, jako když se líčíme s linkou ve fixe, zhruba od těch 2/3. Pěkně těsně uřás, krásně se nanáší, barva nevynechává. A na druhé straně je takový aplikátor pěnovej. A než ta linka zaschne, tak si ji můžeme maličko rozetřít a uděláme si takový skoro kouřovky. Linka je hotová a to je ta slíbená řasenka Colossal Big Shot. Všechny řasenky z rodiny Maybelline Colossal jsou výborný na objem a tahle je bezkonkurenčně nejlepší. No a jak to, že ji ještě neznám? No, protože to je úplná novinka. Řasenka se vždycky aplikuje pěkně cik-cak pohybem, pěkně od kořínku až ke konečkům. No? Můžu na to mrknout? Můžeš. To je hezký. No akorát si připadám trošku legračně s namalovanou jednou půlkou obličeje, takže bych mohla zkusit už tu druhou, ne? No, určitě. Tak na první linka. Jdeme na to. Rozmazávám. Tak a teďka můžeme pokračovat časenkou. Od kořínku až po konečky. S tím kartáčkem se pracuje fakt dobře. Co je na něm tak výjimečného? To má hlavně hrozně krátké štětinky, takže se dostanete pěkně ke kořínkům řas. A protože je hodně hustý, tak udrží spoustu kolagenové textury. To znamená, že udělá ty řasy daleko hustější. No Margit, já jsem strašně spokojená. Krásně hustý řasy a myslím, že bych nepotřebovala ani linku. Na den si myslím, že řasenka úplně stačí. Fotka? Dneska jsem si ověřila, že ani gelová linka není žádná věda, ale co nutně potřebuju, je řasenka Colossal Big Shot. Řasy plné objemu si zamilujete i vy. Takže mrkněte do odkazu pod videem, anebo zajděte do nejbližší drogerie. A máš nějaký jiný newyorský look, který chceš vyzkoušet? No já naprosto miluju nude look. Máš nějaký tip na to, jak to zjednodušit? No nude look je hlavně o výběru perfektního make-upu a já přesně vím, který se k tobě hodí. Takže to mi ukážeš příště? Jasně. A vy holky nezapomeňte odebírat kanál Maybelline Československo, aby vám neunikla ani jedna várka newyorské inspirace. A nezapomeňte se koukat na další epizodu.